Ja si to nebudu kupovat. Já si nakoupím lékárny. Tak. Inventář je plný, jasný. Já si to, když tak koupím příště, až budu moc být v obchodě a budu mít prachy. Uložíme. Je to hrava, 20 minut. Tak ještě chvilku dáme. A já si to uložím úplně na novej, přijmout, ano. A jdeme tudy. Tady nic není? Ne. Tak se vydáme zase výtahem. Ale co to je? Audio záznam. My se ho přehrajeme zatím. Ty vole. Zajímavý. To jsou, tak ona asi mluví o těch, ne? O těch příšerách, který ona potkala, nebo který se sem jakoby dostali k této tý Ishimury pomocí toho markeru. Pokud jsem to správně pochopil, nevím. A tady bude nějaká bitka určitě. A já musím tu dělat, tam má nejdu. Bench. Ale já bych si to mohl, já bych aspoň tak dva mohl utratit. Tak, no a tady ty, čtyři pak budu muset získat, ale aspoň to máme tak nějak pošefovaný, takhle, že tam mě máme daný. A jdeme. Tak, tady si taky pamatuju. Moment. Kolik? Proč mám ty... Ale já si nechám ty svazky, že jo? Jo, to vás... No jistě, jako v jedničce, ale úplně to samý tady. Přesně to samý, tady kontaminace. Teď sem vlezou ty svině. Jo, a já s něma budu tady fajtovat, já už to vidím. Tak přinejmenším použiju ty svazky, že jo, na to zpomalování. To se mi nechce líbit, že tady je takový klid, že jsem... Že jsem nic neto, nevlezlo. Ty vědíš, že tady jich bylo jak... Děkujeme za vaši spolupráci, já jsem nic neudělal. Tak jdeme. Nic? What? Ale tady jsou ty, tady jsou... Všechno vykrademe. Jo, tak počkej, já se to můžu dobít, jo. Ne. Tak jdeme. Halo? Halo? Děcko. A někdo za mnou. A já prostě jdu. Já už vím, co to je. Jasný, teď nabíjej. To je fakt to nejlepší, co můžeš udělat teď. Nice. What? Ty nohy ne úplně. Nabíjí? Nebylo děcko nahoře? Moment, já za tebou nepůjdu, ty pojď za mnou. Já po tobě nic nechci, ty chceš moji hlavu. What? Kde to je? Ježíš, to je tenhle ten. Ne, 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 ne. Nice. To jsou ty mini nášlapný, nebo ty. Bůh ví jaký, nevím. Ještě někdo? Vím, že tady děcko, no to víš, že jo. Použijím to, sakra. Nice. Detonační miny. Moment. Já mám plno. Tak použiju tuto tu. Tak, aby jsme měli plnou. No to jsem přesně čekal. Nice. Ani nestihl vypustit ty malý svině. Chceš s něma pomoct? Nechceš, že ne? Ne, kde? Tamhle.
Dobrej. Nechtěl bych přijít od ty chapadla. Aha. Jak plno? Aha. Tak jdeme tím, jdeme s kuláskem. To je moje oblíbená zbraň, a ne kudy. Na druhou stranu, přesně tam nechci jít, ano. Já chci jít sem! Samozřejmě nepotkat tohohle chuje, že jo? Rychlýho. Kredity, a tohohle tlustýho hlavně. Nice. To bychom pořešili tohle. What? Nic. Kredity, jo. Takže, tak proč to je zadělaný? Tady je uzel. Wow. Tebe už nechci vidět ani. Nice. Ajajajajaj, to jsem neudělal dobře teď. Nebo bych toho mě ani nestihl si doplnit stázy. Je to ono, to je živý ještě? Už ne. Já se doplním stázy. Tak. Ty takovej chrám to vydrží, to je úplně neskutečný. A další, jo, chlapec. Jo, to je ten rodící, ne? Nice. Ale jenom bitky, to je jak ve Fíru trojice, to vole. Samý bitky, pomalu, žádný lekačky, já jsem se během tohle vstupu leknul jednou, jestli dvakrát, a to jen tak, po druhý to bude jen tak na půl. Ne. Děcko. Ne, tak to není děcko. Ale je to tomu docela dost podobný. A už klid, hele, jo? Ty se nelaguj. Ježíš, já se svým skillem. Spěkně zničím klávesnici opět. Má, chytej. A tady máš ještě dárek. Na rozloučenou, na Vánoce. Nic? Jo, jsem sami. Chceš pocítit sílu tlakové zbraně? To je bolest, co? Nice. Tak kudy? Tamhle. To jsme přišli asi, že jo? Mhm, zajímavý. Wow. Když to je zničený, novoce se rodili určitě, že jo? Jo? Je nabit. Jak odlítne. Nice. Dělej! Nice. A se ani nezvedne. Dělej. Říkal fucker, nebo se mi to zdálo? Ty si dobí. Ani se nezvedej. Buď asi už fakt mám slyšiny. Nebo fakt říkal fucker na něj. Ajaj, tady to nemám rád, jestli to bude to, co myslím, to zase bude s gravitací. A jak víte, jak s tou gravitací prostě vždycky zápasím. Ne? Tak, teď to uložíme. Nahrávám půl hodiny. Tak já to udělám tak, že ještě budu hrát teda chvíli dalšího save, když nevím, jak za dlouho bude, protože dneska mě to hodně baví. Ne, asi. Ježiš, co to tam je? Tam je nějaká mina. Kam musím? Tamhle. Stáze. Nezamčený. To nebude jen tak, prostě, aby se tady nic nedělo. Tamhle výtah. Tam nemůžu. Já vím prostě, jakmile tam vstoupím, nebo tady se skočím dolů, tak se spustí nějaký skript a tam bude něco hustného. Doplnění stáze, to jsem nechal na potom. Co pak je tady? Já tam se nemusím dolů. Hmm. Ale jak se zase odpoutávalo takhle. Že to je stáze, že jo? Že jsem tady budu muset zase nějak zápasit. Nic.
Se přitáhnu. Tak. Připevni se. Jak se připevňuje? Jo, takhle. A tady něco je. Tlaková energie. Je to vlastně náboje, ne? Kde moc je tohle sto? Jo, to víš, jo, to je ono. Tak, já to takhle tady nechám zatím plout. Tam je druhý. A ta stáze by mě jako zajímala, na co je, takže já zlítnu. Vezmu to sebou a to přijde kam? Sem. Sem? Ty jsi jistý? Nepřijde to náhodou sem? Ne, taky ne. Tak kam by to mohlo přijít? Že já myslím, aby se to prostě spojovalo všude. Takhle, to je ono. Sem to bude pasovat. Má, co to děláš? Sem půjdeš. Tak. Asi musíme uzavřít ty obvody všechny, že jo? Aby to... Ale proč je tady tolik stází? To nechápu. Asi on to tam nebude držet věčně, podle mě. Tak, tohle přijde... Stop. Tam to nepřijde stoprocentně, to přijde sem. Ano, a ještě tady někdy musí být jedno, a to je tamhle. A já myslím, že jakmile to spustím, že se spustí nějaký hezký skript a budeme používat ty stáze tady. What? Ještě ne? Co je tohle? To je helma. Jo, to je ta centrifuga, ne? Počkej, počkej, počkej. Tady ještě bude chybět jeden obvod, tady chybí ještě jeden. A ten je kde? Co tady je takový schovaný tohle? To nevím. Tak moment, moment, to se mi nějak fakt nezdá, protože... Zase mi to nebylo, zase odpojilo, ne. Eli je nějaká nedočkavá už na nás, ale... Já to fakt nemůžu najít, to poslední, tohle to nejde vyrvat, že ne? Takže já kolem toho prostě celou dobu lítám a nevidím to. Já vidím, že to tak dopadne. Na zemi to nebude, ne. Hele, už to vidím, já jsem debil. Já jsem prostě to kolem toho celou dobu lítal. Neviděl jsem to, přesně. Tak a Izáku, trošku mákni jako, zdržuješ té diváky. Tak a mělo by to teď fungovat. Ano. A já se někam vzdálím, kde to bude trošku bezpečnější. To už funguje, no a jako co? Tam asi něco spustilo. Ale to, co se spustilo, to se necháme až na jindy. Já to zkusím, já to skočím uložit. A to, co se nám spustilo, nebo jestli jsme spustit tu centrifugu, to se dozvíme až příště. Jako takový... Takový napětí. Velká záhada. Já vám teda děkuji za pozornost. Pokud se vám tato video líbilo, tak ho samozřejmě nezapomeňte lajknout, přidat komentář a budu rád samozřejmě za každý odběr. Tak se tady mějte, já jdu spát a ahoj.